Ahoj, já jsem Maki, vítám dneska se u dalšího Groundedu s Vendou. Čus. A dneska lidi, to bude dobrodružné. Hned mi vzal vodu. Já jsem se taky chtěl napít. Sakra. Dneska to bude dobrodružné, protože dneska chcem s Vendou co? Jít na mravence. Chceme zabíjet, sice mám problém s jídlem. Já mám hodně jídlo. Ty máš jídlo? Ano. Tak chceš třeba steak? Jo. Zatím nám tady dělá, ale koukám, nerostou žádné houbičky. Krása, jo, to mi stačí. Houbičky nám nevyrostly, ale prvě to mělo teda růst samo. A my se teda pustíme do těch mravenců. S tímhle tím směrem bych nešla, protože vidíte tamhle, tam je mraveniště. Nebo chceš jít do toho mraveniště, ale jo, tam chcípnem. Jo, bude sranda. Tak ho tam chcípnem lidi. Nebo náhodou tímhle tím směrem i ten jeden pavouk. Vidíš ho? Toho velkýho vidíš, jo, jo. Ale oni tam jsou dva. Ale počkej, my mám... Joha, už jde po tobě. Tak jdem, pojdem. Dobrý, je mrtvej. A dobrý. Vypadá to, že půjde každý zvlášť, že jako nepůjdou jako smečka, nebo jak bych to měla nazvat. No, pokud ho neuvidí ten druhej. No, on tady byl i druhej. Hele, tady máme kamaráda malého. Jo. Pojď. Ne, to chceš taky zabíjet. No, musíme zabíjet všechny. Ale oni se udělali takovou tu smečku, dobře. Pacem! Ty smečku! On zdrhá! Tedy, on na, ne, hon, na co to vymyslíme? Na... Mravence? Dobře, tak já jsem chtěla to trošku originálnější jméno, ale nevadím. A další, tak schválně. Ty úplně mohu hledat teďko, víš? Ty vogo, jestli tě uvidí, Vašku. Dobrý. On, no. Dobrý. Čekám, kdy se tady objeví další. Tak aby jsme to mohli prozkoumat okolo. Ještě potřebujeme dva. Jo, jo, jo. Hele, tamhle je rosa vody. Vidíte jí? Wow. Opatrně hlavně kvůli tomu pavoukovi, jo, ten byl celkem veliký. Co tady dole? Tam nic není. Nic nebude. A teď ten pavouk. Ne, tak se... Ne, myšice, pacem, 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 pacem. Přemýšlím, kde je makina. Hele, tamhle je veliký. Pojď po mně, pojď po mně. Co tady? Kam zběžela? Jdu ti pomoct. Ty vogo, tak to bylo hnusný, jak po vás skočil. Jo. Jo. Mamo. Sakra, on mě nějak to... Joha, já jsem neměla energii. Já taky nemám právě vůbec. Ano, jak to bylo tak zpomalený. Dobrý. Jsem si říkala, co je? Jde po nás další? Ne, ne, ne. Jo, tak jsem slyšela zase bubnování. Jo, jdou. Bubnování. Ale quest máme hotovej. Jo, pecka. Ne, pocud, ty paku. Hele, čím víc zdrnou. Tím líp. Čím víc tím líp. To je jeden. Pozor, kamarád velký. Ne, ne, ne. Koukni na něj, jak na tebe skočí. Ne, díky. Ne, fakt to je hustý. Jo, vidím. To je takový, když se to tak lezne, tak mravenec. A, okej. Okay. Ah, tady je nějak hodně, Vašku. Maki, zmiz, mis, zmiz. Jo, snažím se, ale už nemo... nepotřebujeme zabíjet momentálně. Tak, utíkej do našeho domečku. Už, ne, ne, ne. Furt po mě jdou, furt po mě jdou. Nejdou. No tak slyším bubny. Já ale taky. I tak zavři. Hele, dám to tady do toho, jo. Tada. Tak. A my si můžeme do tady jakože udělat nějaký jako... Já jak to říct? Vytvořit různé věci. Já jsem tam něco dala. Tkalcovství. Nemusíš tam dávat toho tolik. Dobře. Jo, já vím, nám se z toho vytvoří nějaký já to lano. Já jsem to chtěla zkusit. Jo, zajímavý. A jo, takže to už nemusíme vyrábět my a vlastně ušetříme, protože tam to vždycky potřebovalo dvě. Jo. No vidíš, tak jich tam vezmu víc, dala jsem tam čtyři. Dobře. No, no co? Další věc, co teda potřebujeme vycraftit, je teda to clover poncho. Clover poncho? Což my jako reálně jedno máme, jo, a to ale... A kde? To, co máme na sobě. Oh, vidíte ty. Takový okulárie. A nebo mě napadlo, nechceš jít do té zóny, která je úplně totálně pod tím, no, že tam nevidíš a takhle. Nevidíš. No. Jak jako nevidíš? No jak tam je ten kous, nebo co to je? Ale vidíte, máme ty masky. Já jednu mám. Ale jenom jednu, my jsme dva. Tak stačí, když zabijeme toho hovnivála. Hovnivála, počkej, tak ty byly tímhle tím směrem. Právě, to bylo stačí, když zabijem hovnivála a máme to hotový. Hovnivále, ukáž se nám. Stačí, když uvidíš prostě černou kuličku.
černou kuličku. Uvidíme. Ale nemůžu zničit tohle. Nevím, teďka taky na to koukám. Ne. Hovnibála. Hovnibále. Nebo něco takového, co to je. Říkáme to. Yes, braňoch. Oh. Jo, nebo mě. Maky. Ne, zdrhej. Zdráš? Jo. Ale furt jde po nás, ne? Po mě jde. Kurde, to je obří. Tak běž pryč. Maky se, možná se budu koukat na to utrpení. Dobrý, pomalu. Už se zastavil. Škoda. Už jde pryč. Dobře. Čo, to je tak obří. Jaké to bylo? Proč je tak obří? Nevím. To je pěkný hnus. Jo, tamhle ho vidím, tak já jdu trošku jinam. Tady jsme se spawnuli, krása. Ale já jsem tady to trošku proskoumávala klíště. A ne, po mně něco jde. Co po tobě jde? Já nevím, něco po mně jde. Nebo slyším to a jde to po mně. To jsou ty mrňousové. Jaký aha, ty vogo, už tě tady strašej. Ne, že bych byla posera, že jo. To jsou ty klíšťata nějaký, jo. Jo, tak dobrý. Protože ono jich je tady strašně moc. Jo. Hele, tamhle včelička lidi. Už jsme viděli včeličku, která ne zblízka, takhle jenom z dálky. Ale snad se nám jakoby jednou poštěstí to a uvidíme včeličku zblízka. Mám ho. Jo, vidím, nevidím, ale jdu za tebou. Tak, dobrý. Chudák. Ale nemáme z něho, jo, mám z něho Weevil Nose. Tak je. Dobrý, pojď, vem maso z něj, akorát. Ne, zase, fuj, tam. Maky. Jo, jo, už běžím. Pojď vzít maso. Ty a vrátíme se domů. Ty zase nemáš inventář? Teda, no, plný inventář máš? Jo. Mhm. Lidi, co mi to připomíná skoro každou sérii? ne. Ale jo. Ne, dobrá, ne. Tak dojdeme domů a vytvoříme masku, jo? Jo, vytvoříme masku. A bude to super. Maky, teď jsem zjistil, že na to potřebujeme mít zabitýho toho smraďocha. Ne. Jo, Stinkbook part. A vždyť jsi říkal, že jí máš, tak my jsme ho už nezabíjeli ještě. Ale já mám jenom tu masku, ale na tu masku, jako část té masky mám. Jo, tak jdem na něj, tady jsme ho viděli přece. Ale potřebujeme na to trošičku nějaký lepší věci, ne? Ne, to zvládnem, když tak umřem. Maky. No a jaký věci? Potřebujeme jehlu. Nevím, kde mám sebrat jehlu. Jehlu? Jo. No má zadej si, běž do tools, běž úplně dolů a tam máš... Počkej, já jdu na bezpečné místo. Tam máš Spiky Sprig, se to jmenuje. Okej, okay, crafting... Spiky Sprig se to jo, jmenuje. Jo, vidím. No, tak to potřebujem. A, nebo jako je to lepší zbraň, že jo. No. Ale potřebujeme na to právě jehlu. Fissile Needle se to jmenuje. Ale nevím, jak to reálně udělat. Jo. Jak máme sakra udělat jehlu? A nechceš si udělat tu mačetu? Já tak to taky nemůžem. Koukám. Dokonce si potom můžeme udělat nějakou larva blade. A nebo end club, to by možná tohle bylo nevím, lepší. Kde, ale můžem... Počkat, nemůžeme mít třeba... Maky, no. Ne, už vím prostě, jak jsem ti jednou říkal z těch mravenců, že si můžeme něco vytvořit, no. Tak teď jsem přišel na to, jak si to vytvořit, takže to dáme. Jo, dobře. To bylo takový to... No, uvidíš, dej mi chvilku. Nebylo to tohle? Myslím, uvidíme lidi, necháme se překvapit, co nám Venda vykraftí. Takže tak. Se nic jiného nám nebude... Nebo nic jiného nám vlastně nezbývá, než se nechat překvapit. Ale celkem to zabíjení mravenců mě začalo bavit. Teda je to celkem takové jako nebezpečné, pak když jste u toho našeho mraveniště, ale je fajn, že je blízko, takže tam můžeme chodit vlastně častěji, pak. A pak na královnu. A pak na královnu, jo. No to zase ne. To bych možná jako radši neriskovala. Ale třeba se jednou k ní taky dostanem, neříkám, že ne. Maky, tak mám to vycraftěný. Krása a ukážeš mi to? Drop. Tady to máš. Jo, myslela jsem si to, ne, nemyslela. Tak myslela nebo ne? Tak jo, bylo to dost podobné, co jsem myslela. A jestli chceš, můžem si dokonce vytvořit, no teďko zatím teda ne, ale můžem si potom pomalu vytvořit i dokonce štít. Hustý, jdem na něj. Ale... Nevím, z nějakého grabu, nevím, grab hide se to jmenuje, nevím, z čeho to máme dostat. Ok, jdem na něj. Já jsem na to strašně zvědavý, ty krásy, jestli teďko dopadnem blbě, když já počkej, já mám málo HPček, Maky.
Jak jakože máš málo HPček? No mám málo HPček, já teďko nevím, jak si já doplnit s šestkou, počkej, já si najím. Pořádně. Makio zatím najde, protože... Jo, vidím ho. Jo? Mhm. Žere tam ty mravence. Dokonce můžeme potom udělat i návnadu, jestli budeš štít, když má ten smrad kolem jeho. Uj. Tak to bude těžký, pojďeme, pojď zazadu. Aha. Tak to bude hodně těžký. Já jsem mrtvá. Já taky. Jo, aha. Ale už mám kousek, fakt kousílíneček. Jako fakt? Jo, mám fakt kousek. No tak počkej, jak toho jdem dodělat. Hele, a tohle ta zbraň ti náhodou zůstane? To je jaký divný. Pustý. Jdem na něj. Jo, jo. Fakt kousek mu chyběl a byl to takový, jak ne že vrněl, ale jako vrčel, nebo něco takového, strašně divný zvuky vlastně. Vlastně naštvaný pes. Dělal. No, trošku. Kde je? Počkej! Jo! Ne, jak to, že má zase plný hápka? No já jsem si říkal, jako kde má jako tak málo hápek. Ale počkej, teď má málo. Ještě, ha, jo! Okej, máme ho, vem si věci. Paráda! A dokonce i ty mravence můžeme sebrat. Jo, to je tvůj. Jo, kámo. Spojot mít. Fuj, to bylo hnusný. To teda. Ale mravenci. Dostali jsme z něho teda nějaký věci? Jo, mám. Nevím, co to je. Máme ten vak asi z čeho ty jako nebo co on vypouští ty smrady. A pak asi jako části těla, nebo jak bych to měla nazvat. Jo, no tak to myslím, se hodí, tak čítá. Jo, jinak, pamatujete si, tady jsme chcípli, no. možná bychom se mohli zajít, nechceš teďko, jako, ale mě docela dostávají teda ty vosy. Tam jsou ty brouci hnusný. Něco po mně jde? Jo, ne, to jsou ty mrňousové zase. Tam jsou ale taky ty smraďochové, ale ty jsou toxický, tohle toxický nebylo. Právě. Ne, ty jako máš, hele lidi, včelička, ahoj. Ale hustá je teda. Ahoj. Jo, jinak ten brouk tam je. Tam bych nešla, Vaško. Dva tam jsou, no tak tam bych nešla. No my tak či tak budeme někdy muset Maky zabít. No určitě jednou jo, ale zatím nejsme vůbec na to vybavení. A ty nechceš, já mám úplně plný hápka. Ty bogu, lidi, sadníte se, že chcípnem? Jsou tam dva. Já vidím jen jedno. Hele, počkej, mrňous. Díky. Jdem po něm. Bysme ho museli odlákat. Jdem. Když tak vyskoč, když to po tobě hodí. Už jde po nás i ten druhý. Jako fakt? Jo. Asko je mrtvej. Já pojdem. Mrtvej. Jeden. Nesmíš být v té lokaci, kde je ta kyselina. No. Dobrý, bude mrtvý. Vidíš, a ty se zbála. Ty vogi, škoda. Sebral jsi ho? Jo. Fuj, takový části těla, bla. Hele, dostal jsem. Kurňa, co to je? Bomb barrier part. Zajímavý. Jo, jinak... A dokonce nějakou kyselinu, co takovýho? Jo, aha, ono to je kvůli tomuhle tomu. Tam je, jo, to je to, proti... No, proti roku. Hmyzu a proti plevelu a chápeme se. Proto tam potřebujeme právě tu masku. Jo, a tamhle další brouk, na to už asi necháme. Kde? Tamhle dole, ale ono to je v takový té zóně, kde ještě je ten smrad hnusnej. No, tak ale tam nepotřebujeme. Tam bych nešla. My jsme už ho zabili tady a tady máme plechovky, nechceš kouknout na plechovku? Kde? Na pravo. Jo, tady, s barvou. Pojďme na to kouknout. Jo, bacha, tam je taky brouk. Hnusný brouk. Kde? Tady, na mý straně. No, mrňou se jenom. No to já mám taky, vždycky než je najdu, takový to, že nevíte, kde jsou. Počkej, já potřebuju sekerku, kde ji mám? Tady na pravý straně je ten brouk. He. Maky, z tohohle jsou ty? Z tohohle jsou ty, jak se tomu říká? Jehly. Jo, a jo, protože to mají na tom,
na koncích toho listu. Jo, já už jich mám 14, tak, 15, 17. Tak jich mějí hodně. To se fakt hodí. Vezmi jich hodně. Já tady budu koukat takhle do okolí. Žádný pavouk, zatím v nedohledu. Všimli jste si, že my většinou vždycky hledáme pavouky? No ty je hledáš. Dobře, tak já je hledám, no. Ale furt čekám na to, až se jednou vydáme do té jeskyně, nebo do té džuzny, kterou našel Venda hned snad v prvním dílu a do toho jsme tam nebyli. Hele, počkej, mrňousek. Mrtvej. Maky, vem maso. Ježíš Mara, ty zase nemáš na to místo. Musíš ho chtěl sežrat. Jezusi. Počkej, co je ta plechovka? Aha. Tak jdem na plechovku. Jsem si právě říkal, kam se Maky leze. Šla jsem se projít. Dobrý klíště. Já jako osobně teda nevím, co tady u té plechovky máme hledat. Fuj. No to taky nevím. Hele, tady... Nějakej skep jsem dostal. Jo. Ale očividně asi nic. No, vypadá to na to, no. Jo, tak jdem asi dál. Jako osobně teda jsem zvědavý na toho pavouka, jestli ho někdy v životě teda dostanem. Jo, to bude asi těžký. Co si budem, jako jestli ho dostanem někdy, tak to bude cool. Hele, rosa vody, nechceš vodu? Už je moje. Tak ještě tady byla jedna. A co je tohle? Tady je tady prý blízko je nějaký ten... Víš co myslím? Tak to fialový. Co fialovýho? No, já nevím, jak ono se to jmenuje. Jaha, no to nevadí. Jo, tohleto! Další výzkumná stanice. Jo, já tam dám jehu. Person lock 1. Jem, jaký máme spike strip, nebo cože to tam. Nevím, já tady zkusím něco vyanalyzovat. Jo, já bych se taky chtěla kouknout, jestli nádou. Ne, to udělám až doma. Jinak okay. Nechci nic říkat, ale máme 4 hodiny. Co to no, dá? No, to bychom možná co měli jít domů. To je zase. Já nevím. Bubny. Nevím. Jo, do té analýzy. OK, můžu tady analyzovat teda. Maky ten brouk z ničeho nic umřel sám. Divný. OK. Vendo pod tímto směrem. Na druhou stranu? No, zpátky jakoby k baráčku, protože stejně za chvíli, vlastně ne za chvíli, jako za 6 nebo za 4 hoďky půjdeme spát. Půjdeme spinkat. Už půjdeme spinkat, opět. Dobře. A... Cestou bychom mohli něco samozřejmě opět zabít. Ne, pavouka zabíjet nebudu. Tamhle ten, nechceš zase jednoho toho... Smraďocha? No. Však tak jako můžem, no. A já mám málo hápek. Ty? Já taky, no. Já teďko žeru houby. Tak zdrhej a já bych právě taky zašla někam k houbám a něco bychom mohli ukrást nebo sebrat. OK. Že půjdeme jakoby směrem barák, což tady by jako nic nebezpečného by něco po mně jde. Brňous. Dobrý. Fuj, mě to vždycky vyleká jenom, že to bude něco obřího. Tamhle jsou houby. A tamhle jsou houby, ale asi u téhle těch hub spíš něco. No, ono tady nic není. Vašku. Mám jednu. Jsme v háji. No, máš to maso? Tak si houpačem. Jo, pravda. Tak aspoň něco, takže rovnou se hezky napapáme. A jinak já si myslím, že pro dnešní díl by to mohlo hezky stačit. Maky, pojď sem. Už nám něco vyrostlo? Oh, houby! Houby lidi! 4. Každý má 2. Jo. OK, já si myslím, že tady jsme mohli krásně ukončit. My se hezky najíme, vyspíme a uvidíme, co budeme pokračovat v dalším dílu. Mějte se krásně a čus. Čus.